A v tuto chvíli už se připravte na vystoupení loňského stárka Podluží. Kluka, který, ač velmi mladý, už zvládá obsluhovat vinařství a taky společně s bráchou vedou bar. A jak jsem zjistil, mají takový zaužívaný postup, když tam mají nějakého nezbedného zákazníka, který dělá neplachu, tak tam nemají žádného vyhazovače. Ale Marek mu vždycky umíchá takzvaný, on to tady pojmenoval, ten drink jako uspávačku, uspávací nápoj. Ptal jsem se na složení, začíná to jako rum, whisky, amaretto a zjistil jsem, že v tom není ani kapka nealkoholického nápoje. Takže přátelé, kdybyste dělali výtržnosti u Marka Salaje v baru, tak si dejte pozor, kdyby vám tak nějak jako pokoutně přinesl drink a řekl, tak si dej. Přátelé, to by vás mohlo uspat, ale rozhodně vás neuspí jeho verbuňk. S písničkou Až já půjdu prez vodu se vám představí a kluci v zákulisí říkali, že by bylo dobré, kdybyste pokaždé, když uslyšíte slovo až, tleskli. Marek Salaj.